ještě 3 odběratele a mám 10 000 odběratelů, tak kdo pak to bude? Pojďte, pojďte, už jenom 3. Jeden se odhlásil, že 4 zbývají. 9996. Už se přibližujeme, už tam za chvilku budeme, už to sleduju asi celý den, protože to nějak trvalo. Jo, už máme 10 000 a další 6 lidí k tomu, protože včera večer už se to jako nenačetlo, už jsem šla spát, takže dneska jsem se koukla a máme 10 000 a 6 odběratelů. Jippie! Já vám strašně moc děkuju, mám z toho ohromnou radost. To je takový fakt krásný vánoční dárek, předvánoční. A jste úplně skvělí, bez vás bych na YouTube nebyla nic, že jo? Takže vám strašně moc děkuju a mějte krásný svátky, určitě jako ještě videa bude, já se s vámi neloučím na celý Vánoce, to fakt ne. Ale přeju vám krásné svátky a zatím se mějte krásně a ahoj!